A jsme zase tu, dobří lidé, u Let's Play na X-Men Origins Wolverine. Máme zase flashback nucený a tamhle je nějaký bonus a já pro něj chci jít, ale nemůžu. Nevím, jak bych pro něj došel, ale... Já to zkusím takhle nějak očurat. No, tak on tam skočil už dolů, no, tak to je dobrý blbec. Wolverine, tak to jsi jako u mě posral teda. Za sebe můžu říct, že jsi to posral. Tak, přesně tak jsem to chtěl, vás modráky jenom nabodnout, protože vás s váma se jako nebudu nějak srát. Přesně takhle, zmetci, plechoví. Taky by vás šlo někam nabodnout, ne snad. No to je jedno, hlavně že jsou tu ty bodáky a nabodnul jsem aspoň tyhle. Hej, mačetáři, neznáš náhodou nějakého Jasona Voorhise? Je to tvůj kámoš, protože ten taky rád používá mačetu. Jo, odkaď furt chodíte? Že vám to už není hamba. No, takhle jsem vás nabodnul. Tak mi pojď, bum, a je to. Já doufám, že už nebudete chodit. Já na vás nemám jako čas. Ale samozřejmě, vy si moji radu neberete příliš k srdci. Tak. Doufám, že už tu nebudou žádný tyhle modráci, protože s nima se vypořádávat je trošku oříšek. A už nemám kam je nabodnout skoro. Takže počkej, kam jdu? Já se tam můžu vrátit. Jo takhle, aha. Já jsem to musel napřed přeseknout. A teď můžeme pro mutagen. A tady potom jiná káva. Samuraj, zrychli tvé bojové reflexy. O, nevím, furt si vedeme skvěle. Takže si nechám mutagen. Jo, počkej, já na to musím stát. Aha. No ale takhle to nikdy nestihnu, ne? Jo, aha, já jsem na to musel jenom takhle. Ježiš, já jsem trouba. Hej. Půjď, pus mě. Ne, aha, on je to takhle časově. A viděli jste tam, kolik tam těch šmejdů bylo nahoře? Já bych řekl, že jich tam bylo trošku víc, než jako jejich teď. No, jich tam furt nalejzaj. Hej, to je asi nekonečný, tohle. Tyve, uhni. Tyve, já se tam musím dostat. Zmetci, mám to na čas. Jelej, tyhle, ty než tam vyšplháš. Hej. Mačetáři blbí. Mě začínáte docela srát a oni se na mě prostě auto-aimnou. Spadnul z toho. A teď musím rychle jít. Hej, ne. Jelej, ne, nechytej se jednou rukou, ty blbče. Ono jich je tam asi nekonečno, oni asi furt jdou a nechtějí mi to prostě ulehčit tohle. Ty vole. Jelej, nechytej se tou jednou rukou, proč jsi takovej blbec? Ježišmarja. Já je nemám rád. Proč to dělají? A já nevím jako jestli to vůbec dělám dobře, jestli tam nemám jít. Nemám aktivovat ještě třeba tam ten vzadu, víš? Víte co? Ty vole! No konečně, ty vole! Ty vole! Hej! Ne! Ty vole, já už vím, co mám dělat, já jsem debil. Ne, sorry. Sorry za tohle zdržení. A ono už jich tam víc není, tak to je jedině dobře. Ale já už vím konečně, co mám dělat, já mám na tohle toho skočit, víte? V tom je zakopaný pes, totiž. No, nazdar, seš dole, tak čau. Tady to musím schodit dolů, jasný, je, jo. No, takhle. Hej, já jsem trouba.
Já jsem na to úplně zapomněl, ten skok. Sorry. No a teď co jako? Co to je jako všechno nebo? To musím někam dát, ne? Musím odtlačit, nebo tyve. A máš to, to máš za to, že mě brzdíš v mým let's play tady. Už se tam válí, ne, to torzo, já ho teď sunu. Je, yeah, to muselo bolet, viď, to torzo. Tak. No, a jdeme dál. Konečně. Hey, Wood? Tady se stala nějaká chyba. No, já, aha, já to musím asi tamhle odtlačit. Ne na tenhle, ale tam na ten vzadu. No ne, počkej, ale tam je zábrana, tam to neodtlačím. Nebo jo? Aha, ne. Nemůžu. Tak co je, tyve? Hej, tady se někde stala chyba. Doufám, že to není bug hry, protože z toho bych se jako docela těžko dostával. Počkej, tam hoří oko a já musím rozsvítit to druhý oko. No takhle je to fikaný. No jo, ale... Ale jak? Tady hoří v obě... Tady bych to možná mohl proskočit. No tak, tak nemohl. Já vím, že už jsem tu jednou byl a říkal jsem, že šel jsem tam a říkal jsem, že jednou určitě půjdu tam. Ale jako teď opravdu, ale nevím, co mám dělat. Kdybych na to jako nějakou dobu nemohl přijít, tak prostě dám zrychlení nebo rovnou to přeskočím. No a nebo dám střih, ale... Nechytej se prosím tě tou jednou rukou. No a teď si jsem skočil v pohodě, viď? Hej, co mám dělat? Poraďte mi někdo. Já vím, že jako nemůžete, ale... Počkej, instinkty jsem nezapl dlouho. No tady už nic není. Tady je zbytečný. Tamhle hoří ta pochodeň. No já nevím, co s tím mám dělat už. Já musím určitě rozsvítit to druhý oko, jenže jak? Jak, tyhle? Jako tady, kdyby byla nějaká... Že by takhle? No ale to je blbost, že jo? To mi jako nic nehoří, to mi hoří tady, ale... Sem zase nedostanu tamhle ten krám ze zadu. Hej, já začínám být trošku v koncích a... A nevím, jestli je něco tady, ale to asi nebude. Hele, já vám teď nějak nevím. Takže tady bude buď zrychlení, nebo střih, no. Počkat, nic. Žádný zrychlení nebo střih, já už to vidím. Já jsem totiž hroznej trouba, vidíte to? Vidíte to taky? Já jsem hroznej trouba. Tak. To by v tom byl čert, abych to neudělal. No, vidíte. Až takovej trouba nejsem. Sice pozdě, ale přece. No, ale jako musím zase potvrdit, že trouba jsem. Co je? To se zavírá nebo? Musím zase potvrdit, že trouba jsem, protože jsem si zase nezapl stopky. Sorry. Ano, a samozřejmě se musíš napíchnout, že jo? To je prostě tvůj úděl. Sakra! Zase modráci? Já bych je nejradši někam hodil na něco. Na ty, no na ty bodce je hoď. Hej!
počkej, jak jim dáme jim ten vzdušný vír, nebo jak se to jmenuje, ale já už nevím, jak se to dělalo. No takhle. Oh, tak ten se docela rozpad. Dosáhl si úrovně 20. 9 dovednostních bodů, asi bychom mohli něco vytunit, ne? Postava, dovednosti, tak nevím, zuřivost, cena vylepšení, drápy, cena vylepšení 8 a mám 9, takže to bychom si mohli dát, protože jako na rovinu ty ostatní útoky ani tolik nepoužíváme a když je použijeme, tak to není zase takový, jako že bychom je museli mít jako na maximum, takže dáme asi drápy zlepšit a poškození drápovým cyklónem, no to je mixer, že jo, jo. Takže dáme drápy zlepšit a nazdar. Samozřejmě, že uchovat. No a teď budeme sekat jak malý. On se ještě zvednu, dostar. Jestli se bereme pár zkušeností, no 1000. To není pár. A viděli jste to? Na tohle musí být člověk skilla. A zároveň Wolverine, protože normální smrtelník by to nedal. Ale ne, to je zase nějaký puzzle tady. Určitě musím tohleto rozsekat, abych mohl něco dělat. Hej, ohnivý pán, ne! Tak pane ďáble. Sorry, ale vy půjdete, jako, protože vy se mi nelíbíte. Tady není nic, na co vás můžu hodit, to je škoda. Hele, nechtěně jsem zdal nezastavitelný. Snižuje utržené zranění. Zatím to nepotřebuju. Zatím se vystačím s expama. To bylo nečekaný, že jo? No vidíte, tady máme koleso, který samozřejmě potřebujeme. To je kormidlo. Ale ne, už jdou zase na mě. Tady na to je můžu narazit, proč jsem to neudělal předtím? Tak tyhle ty mačetáře už je docela zbytečný tam dávat, protože ty padnou hned. Dáme si na ně tohleto a dáme si na ně nějaký mixer trošku. No a máš to. Je! Vy jste tu ještě, jo? No, kdo by to řekl? Tak, doufám, že to byly poslední. Ty mačetáři teďkonc už jenom naserou, no. Ty jako už nedělají žádný skoro zranění, ale hlavně naserou. No a vidíte, co dělá, jo? Ani se netrží. Tak já napřed sejmu, doufám teda, že tu zase nechodí furt a pořád. To bych jako asi jinak nedal. Takže to rychle, než si pro nás dojdou další mačetáři. Tohle to vysunem. Ne, fuck, tyhle, mě to zmátlo, mi to dalo takovou chvíli útěchy, že jo, že už přestala animace, tak jsem to pustil, víš co, a ne, s bohem. O, díky, jo. Mačetáři. Můžete se jít někam zahrabat, protože já vás nemám rád. Hej, vidíš, jak už se tam zase narodili a už zase jdou na mě. Už zase jdou na mě. Tak a teď. Ne, ty vole, on musí skočit vedle. Hej, neznám většího hňupa než je Wolverine. No tak dobře, takže si zase poradíme s mačetákama a zase znovu jedem. No už jdou samozřejmě další, to je jako předtím. Teď už se ty mačetáři rodí furt. Furt a pořád. Ještě tak. Hej, proč mám takovou divnou kvalitu obrazu? Počkej, ale tady mi něco chybí, ty vole. Je, ty vole, já zase zapomněl na ten trik, že na něj mám skočit. Prdele, ty vole. Já to nesnáším, tohleto. Když je ze mě takovej hňup, prostě já vždycky nevidím něco úplně jasného.
Tak, tady vám dám sekačku na trávu, moji oblíbenou a... A teď už bych to docela rád dal. Jo, teď už odsaď nechodí mačetáři, teď... Ne, proč jsem to pustil? Teď už odsaď nechodí, teď už je tam jenom ten jeden. Ne, ty vole, do prdele, teď jsem to... Hej, sorry za ten rage, ale... Jo, chodí furt, prostě dokud nesejmu toho posledního, tak chodí furt. Ty vole, co to zase bylo tohle, to je... Ne... Hej, to je fail na fail tohleto. Sorry, ale... Takhle failit, to jsem fakt nechtěl. Ty vole... Už to zase zasunulo. No tak mi řekni jako, co se teď děje. Teď se to prostě nějak buglo, ta hra. Bo já nevím. Vidíte tam, ten je furt vysunutej. Ty vole. Zasuň se. No ona si způsobuje prostě to, že... Ona si způsobuje to, že se to tak rychle zasune vždycky. No. No tak to ti děkuju, fakt. Hej, tak... Tak teď jako fakt nevím, co mám dělat. Tak to ještě zkusím, když jak bych to zkusil nahrát od posledního checkpointu a udělat to znova, ale... No konečně to jde. No konečně. Já vím, on byl asi fail spíš z mý strany, ale... On to nasere prostě, že jo, tohleto. To děláte 10krát a... Děláte to 5krát, zjistíte, kde je chyba, že jo, že máte dělat něco úplně jiného, tak to uděláte a potom vám to stejně nejde. A ta grafika se tak změnila, jako vidíte toho Wolverina, tady nějaký kostičkovaný. Už snad byla lepší, ne, ta grafika. No to je jedno, já to teď nebudu řešit, teď už jsem jako nasranej dost. Jo, teď máme zachránit toho, tu Coca-Colu, kterou jsme předtím zabili. No, asi to ještě nechám. Things that need to remain secret. You're a mutant? I should have known. What are you doing here, Logan? Asi ještě tenhle pár nechám. Teda aspoň myslím, že to je Mystic, oni tu říkají nějak jinak, ale... Wraith came here looking for Creed too. He got caught. Yeah. And now you're here looking for... Ale vypadá jako Rain, teda jako Rain. Jako Mystic. Here's a calm unit so we can keep in contact. No, asi ještě nechám pár checkpointů a pak to utnu. Kruci, už mě bolí záda, už bych měl asi přestat být se spojováním. Jako chlapec měl Viktor přezdívku Pěst? Jo, pes, ne pes, ne pěst. Pes? Zrovna psy takovýhle drápy nemají. Proč pes? Je tu něco, co můžu sebrat? Asi ne, co? No nic, tak valíme dál. Tady je nějaký mutagen, koukám. Příhodně pro nás připravený. Skartovač, což je, ano, blablabla. Já už se na to ani asi nebudu dívat, protože dokud mě nebudou nějak frekventovaně zabíjet, tak nebudu mít jako nějaký zájem něco měnit, jo, takže. Příznámka, výborně, co teď? Aha, oni už na mě čekají, oni už mi dělají cestičku, ty jsou hodní.
Ale jo, myslím, že drápy, zlepšený drápy jsou dobrý, no, jako. Docela to teď pociťuju, na rozdíl od posledně, kdy jsem upgradeoval, tak se mi zdálo, že to moc jako nějak extra nebylo, ale teď se mi zdá, že to je poho, no. Tak, portnem se do portlandského cementu, je tu něco. A není, smula. A teď bude asi akcička. Budeme asi muset dělat tohleto, tyhle ty píčoviny. Prostě takhle přeskakovat, že jo. Okamžiky platformingu. Nesnáším. Hop, už nemusíme, ne, hlavně nespadni. Jenom hlavně, jenom Wolverine, nespadni, jenom nespadni. Co teď? Aha. Aha. Tak, sbírej příznámky a vyhraj naši novou cenu kolo. Já tedy to ho další. Sbírej příznámky a vyhraj s pitíčkama, jupí, první cenu. Aha, já mám totiž jít sem a ne jdu. Fail. Na mě si nepřijdeš, chlapečku. Fail. O patro výš. Je to jenom o to zubní patro výš. Wood? Viděli jste to? O, tak to je akční scéna tohle. Ne. Nějaký dědek se portnul a my teď budeme muset mu sebrat ruku. Díky, že mě to hodilo do tohohle toho detektivního módu. Jo, vyšel novej Batman. Arkham Origins, už se těším, až se ho zahraju. Jo, tyhle ty teleporty se vracejí zpátky na místo určení. Jak jsem říkal, vyšel, tady to je port? Ne, to je asi zavřený nějaký. Jak jsem říkal, vyšel novej Batman, Arkham Origins, už se jako fakt těším, až se ho zahraju. Je to asi stejný engine jako Arkham Asylum a Arkham City, takže a jelikož jsem Arkham City rozjel úspěšně, sice ne na nejvyšší detaily, ale rozjel nesekaně, tak bych řekl, že Arkham Origins bude v pohodě. A jako doufám, on tam prý má být Joker, ale prý jakoby jenom tak okrajově, ne prostě jakoby hlavní postava, že jo. Hlavní postava tam bude Černá maska a Bůh ví kdo ještě, takže jo, Deathstroke, to je taková verze Deadpoola od DC Comics. No, tak ne, tyhle ty pavouky, já je nesnáším. Tu máte sekačku na trávu a ještě vám dám mixér. To čumíte, co? To čumíte lopaty. No to čumíš, ne? Aha, já se možná můžu tomu jeho laseru bránit. O ty. A 21. úroveň, děkuju pánko. Pán velkomožný. Tak, kudy má... No, jak ten robot trpí, ne? Prostě, to je bolest, usekl mi nohu. Jsem robot, ale stejně to cítím. Můžu tam něco? Nemůžu. Jdeme tedy dál. Kudy? A dosažen kontrolní bod, takže jdu správně. Tady si probiju pár vojáků, pohodím si je tady, že ano. Trošku si na ně skočíme. Rozsekáme nožemi, no nožemi, jen nožema. Nauč se mluvit česky, Joker, že jo. Ale tak možná tě omlouvá to, že jsi Biohazard Joker, že jo, ne normální Joker. Normální Joker taky nemluví česky správně, ten mluví správně anglicky. Možná, teď nevím, jo, tady musím přesouvat nějak ten, to bude zase nějaký puzzle tady, nějaký nechutný puzzle. Už to vidím. Jo, vyžaduje energetický článek, jak jinak. Tady je něco zmrzlýho, nebo jestli je to kyselina nějaká. Je to zmrzlý, jsou tam rampouchy.
Takže jdeme spát. Počkej kudy, já tam... Aha, já musím deaktivovat tady to pole. Silové. Takže jdeme... Jo, to je tenhle ten pitomej... Puzzle, vole, to nechceš, hele. Já teď nevím, co mám dělat. Musím... Hele, tam je... Upgrade. Freezing sequence initiated. Počkej, jak to ne? Já musím zmrazit nějakou hovadinu teď. Ale já se vracím, abych dostal ten upgrade. I když je asi většinou k ničemu, no, ale... Počkej, já nemám zmrazit nějakou věc, já mám zmrazit sebe. To je rozdíl. O, umění války, nazdar. To sbírám většinou jenom tak pro zábavu, ale... Počkej, ale tu nikde není ten, ta kravina. Nevím, odkud to mám sebrat. Tady? Tady? No já jako sledovat stopy, jako já vím, že tudy proběh, jenže... Počkej, cože? Tady stopy končí, jo. Se musím dát ten energetický článek. Tohle mi minulý den zabralo strašně dlouho, ale já vím, že mám... Protože oni jsou tu v ohně nějaký, že jo? Jo, tohle. Mám jet tam. Jasně. A potřebuju na to právě, aby mě zmrazili, jinak umřu. A musím se dostat nějak do této budovy, komory, což je asi, že dám energetický článek sem, ale... Já nevím, kde ho sebrat. Modhafucka! Řekněte, kde seberu energetický článek. To je ten nový článek do novin. Já ale fakt teď nevím, jako já jsem teď v konci. No, zpátky nemůžu, tak to bravo. Vyžaduje energetický článek. Aha, já musím tím teleportem tam přejet, takže počkej, takže se portnu zpátky. Přejedu si tam. Přejedu dovnitř. Tak. Teď se tam portnu. Výborně. Ne. Wolverine. Ty jsi občas docela na zabití. No, asi splním tenhle puzzle, počkám na další checkpoint a vypnu to. Tak, tady se bereme známky. Mou 2000 expů, vřele, díky, omnomnom. Že děkuji, tady to mě asi zabije. Ne, nezabije, ale ani neposílí, jak jdu pryč. Tak, hlavně prosím tě, nefail. Odstraní článek, jdeme zpátky, i s článkem. Tak, teď nás hodím zpátky. Zpátky říkám. Tak, vemu článek. To je taková piplačka, to je taková polívčička už jenom tohle. Jsem řekl pusto, já jsem řekl dej ho tam. Tak a teď se musím nechat zmrazit. A nejlépe hned. A doufám, že mi to vydrží, doufám, že do té doby nerozmiznu, takže aktivuju tohle a rychle jdu. Rychle, dokud to mrazí. Dělej. Tak. Ha, ha, ha. Aha, a oni mě ani nevidí ty senzory, tak to je v poho. Já myslel, že mě to právě rozmrazí ty lasery. Tak, tady bude asi checkpoint a tady bych to utnul. Ano, chlapácky řečičky, když si v bezpečí, že jo, ale za chvilku až ti budu trhat slezinu. Tak mluvit nebudeš. Bob, you picked a real bad day to give me this speech. Are you threatening me, mutant? Security will be here soon enough. But in the meantime. No, jako on je chytrý, on mi vyhrožuje, že tu bude brzo ochranka a jako. Mi zdá, že mě jako nějak nesle... Jo, tak tady ten robot... A, takže... Ještě jsme ani nedostali raketu. A on říká jako prostě, že tu bude ochranka, ten Afroameričan za tím oknem. Ale přitom... Jako oni mě asi nějak nesledujou, jo? Já je tam prostě kosím, uzdravuju se a prostě všechny tam řežu na kousky. Ale oni furt jako si připadají dost
adekvátní vyhrožovat mi. No, tak prostě pohoda. No ne, ale nic tak. Tady bych to, dobří lidé, ukončil. Můžete se těšit na další pár, dávejte lajky, odběry. No a v příštím díle se asi vypořádáme tady s tím borcem vzadu, no. S trošku vyšším pánem, robotem. Takže zatím čus.